3. února 1947, Hamburg, Německo. Bývalému personálu Ravensbrücku, největšího koncentračního tábora pro ženy v nacistickém Německu, je čten rozsudek. Po téměř 2 měsících hrůzných výpovědí se svět konečně dozvídá pravdu o nelidském týrání a mučení, kterého se mužský a ženský personál tábora dopouštěl během jeho 6leté existence. Z 16 obžalovaných je 11 odsouzeno k trestu smrti oběšením. Je mezi nimi i Greta Bösel. Greta Bösel se narodila jako Greta Müller 9. května 1908 ve Wuppertalu Elberfeldu, který byl tehdy součástí německého císařství. Vyučila se zdravotní sestrou a později se provdala. Gretě Bösel bylo pouhých 24 let, když 30. ledna 1933 německý prezident Paul von Hindenburg jmenoval Adolfa Hitlera do funkce německého kancléře. K úspěchu nacistické strany nejvíce přispěl ekonomický kolaps Německa během velké hospodářské krize, která začala v roce 1929. Krize měla za následek rozsáhlou nezaměstnanost a chudobu a vedla k nárůstu kriminality. Výsledná atmosféra hněvu a strachu učinila Němce zranitelnými vůči argumentům krajní pravice i levice. Mezi takové Němce patřila i Greta Bösel. Po převzetí moci Adolfem Hitlerem se v Německu nedalo vyhnout nacistické propagandě. Josef Goebbels, šéf nového ministerstva propagandy, vytvořil kult osobnosti, který Hitlera oslavoval jako neomylného spasitele Německa. Nacistická propaganda ovládla tisk, film, rozhlas i veřejný prostor. Všude byly Hitlerovy portréty nebo sochy a každé město a obec přejmenovali na jeho počest nějakou ulici nebo veřejné prostranství. Od běžných Němců se na veřejnosti očekávalo, že budou Hitlera opěvovat a používat Heil Hitler jako pozdrav. Propaganda pronikla i do školních osnov a děti se ve veřejných školách učily ódy oslavující Hitlerovo vůdcovství. První koncentrační tábor Dachau byl založen v březnu 1933, necelé 2 měsíce poté, co se Hitler stal kancléřem. V letech 1933 až 1939 způsobil nacistický režim v německé židovské komunitě radikální a skličující společenské a ekonomické změny. 6 let nacisty řízené legislativy odsunulo židovské občany na okraj společnosti, zbavilo je občanských práv a vyloučilo z profesí a obchodního života. Po Křišťálové noci, což byla série koordinovaných násilných nepokojů proti židům v celém nacistickém Německu a nedávno připojených územích, k nimž došlo 9. až 10. listopadu 1938, byly tisíce židů internovány v koncentračních táborech. Počátkem roku 1939 mělo jen asi 16% židovských živitelů rodin stálé zaměstnání jakéhokoliv druhu. Zatímco v lednu 1933 žilo v Německu asi 522 tisíc nábožensky definovaných židů, během prvních 6 let nacistické diktatury jich přibližně 304 tisíc emigrovalo. Druhá světová válka začala 1. září 1939 napadením Polska nacistickým Německem. V témže roce vstoupila Greta Bösel do nacistické strany a v roce 1940 přijala práci u společnosti Continental AG v Hanoveru. V srpnu 1944 jí zaměstnavatel poslal do koncentračního tábora Ravensbrück, kde se měla vyškolit na dozorkyni. Ravensbrück, otevřený v květnu 1939, byl jediným velkým ženským táborem zřízeným nacisty. V táboře Ravensbrück pracovali muži SS, kteří sloužili jako dozorci a správci, a 150 žen, které vykonávaly funkci dozorkyň. Tyto dozorkyně byly buď dobrovolnice SS, nebo ženy, které tuto práci přijaly kvůli dobrému platu a pracovním podmínkám. V Ravensbrücku se nacházel také výcvikový tábor pro dozorkyně SS, které zaučovala Dorothea Binz, sadisticky krutá německá nacistická důstojnice a dozorkyně, která své svěřenkyně instruovala, jak zacházet s vězni, na které měli dohlížet. Tito vězni museli pracovat, dokud nezemřeli, a úkolem jejich nadřízených bylo dostat z nich maximum práce, dokud jsou ještě naživu.
Ravensbrück se tak stal výcvikovým střediskem či školou násilí pro asi 3,5 tisíce dozorkyň, které pak sloužily buď v Ravensbrücku nebo v jiných koncentračních táborech. Od léta 1942 prováděli lékaři SS na vězeňkyních v Ravensbrücku neetické lékařské pokusy. Hlavním koordinátorem těchto pokusů byl Karl Gebhardt a jeho asistenty se stali lékaři Hertha Oberhäuser a Fritz Fischer. Aby napodobili zranění způsobená střepinami bomby, používali často kladivo klámání nohou vězeňkyň, poté infikovali otevřené rány agresivními bakteriemi. Sledovali proces hojení a postupu infekce při aplikaci různých chemických látek, jako například sulfanylamidu a bez nich. V domnění, že by to mohlo pomoci při léčbě vojáků s amputovanými končetinami, testovali také různé metody napravování a transplantace kostí. Tyto pokusy zahrnovaly amputace a často se prováděly bez jakékoliv anestezie. SS si pro tyto pokusy vybrali téměř 80 žen, většinou Polek. Mnoho žen v důsledku toho zemřelo a ty, které přežily, často utrpěly trvalé fyzické poškození. Lékaři SS také prováděli sterilizační pokusy na ženách a dětech, z nichž mnohé byly romské a sindské národnosti, aby vyvinuli účinnou metodu sterilizace. Podíleli se také na nucených potratech žen, které byly již v 7. nebo 8. měsíci těhotenství. Kromě nucených potratů také těhotné ženy byly, aby vyvolali potraty a zabíjeli novorozence. V listopadu 1944 se Greta Bezel vypracovala na pozici, kde dohlížela na zadávání práce. To znamenalo, že patřila k těm, kteří rozhodovali o tom, které vězeňkyně jsou příliš slabé na práci a mají být okamžitě poslány do plynové komory. Ženy, které byly nemocné, přestaly být výkonné, nebo jim bylo více než 52 let, měly být poslány do koncentračního tábora Uckermark, kde měly zemřít nebo být zabity. Podle Bezel si vězeň, který nemohl pracovat, zasloužil smrt. Jednou řekla jinému dozorci, když nemohou pracovat, ať schnijí. Později byla povýšena na vedoucí hlášení. V této funkci musela organizovat denní nástupy všech vězněných osob, sestavovat pracovní oddíly a odpovídala za všeobecnou kázeň, kterou udržovala pod hrozbou brutálních trestů. Podle její poválečné výpovědi byli vězni trestáni za krádeže jídla, lhaní a vyhýbání se práci. Začátkem roku 1945 se nakazila tyfem a až do poloviny března 1945 nebyla schopna pracovní činnosti. Když se ruská armáda přiblížila ke koncentračnímu táboru Ravensbrück, uprchla s manželem a dalšími vedoucími pracovníky na západ k postupujícím britským a americkým jednotkám. V dubnu 1945 byla zatčena. Celkem prošlo koncentračním táborem Ravensbrück asi 132 tisíc žen z celé Evropy, včetně Polek, Rusek, Židovek, Romek a dalších. Z tohoto počtu více než 92 tisíc žen zahynulo. Když byl tábor 30. dubna 1945 osvobozen Rudou armádou, nacházelo se v něm asi 3,5 tisíce nemocných žen, mužů a dětí. Po skončení války Gretu Bezel konečně dostihla spravedlnost, když byla souzena v prvním ravensbrückském procesu, který začal 5. prosince 1946. Spolu s dalšími 15 obžalovanými byla obviněna ze spoluodpovědnosti a účasti na zločinech spáchaných v Ravensbrücku. Během procesu poskytla rozporuplné výpovědi o své roli při výběru vězňů do plynové komory. Její advokát, který obhajoval i další nacistickou dozorkyni Dorotheu Binz, podal jménem své klientky žádost o milost. Argumentoval tím, že Greta Bezel přišla do Ravensbrücku pouze na základě nuceného pracovního nasazení a byla zde pověřena pouze úkolem omezeného rozsahu na dobu 3 měsíců. Proti Bezel však svědčili různí svědci a její lži jí nakonec nepomohly uniknout spravedlnosti. 3. února 1947 shledal britský vojenský tribunál Gretu Bezel vinou ze špatného zacházení s vězni tábora, z vraždy a z účasti na selekci na splynování a odsoudil ji k trestu smrti oběšením. Bezel bylo 38 let, když byla v pátek 2. května 1947 v 9 hodin 55 minut oběšena Albertem Pierrepointem.
pro Gretu Bezel nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.